Objektivně říct, že domácí Chrudim vyhrál zaslouženě, nenahrál nám průběh. Trošku mi vadí, že jsme dostali první branku ze standardky, na který jsme se připravovali, protože Chrudim je zahrává dobře a je při nich hrozně nebezpečná. Nakonec jsme jedno neulídali, ale ono to bylo možná i tím, že těch standardů bylo v prvním poločase hodně. A prostě jednu, když je 10, tak prostě jedna nám propadla a dostali jsme z toho gól. Ve druhé půli to bylo spíš mezi váprama, nebylo moc šancí. Oni to ale góla, to byla nádherná střela, já nevím, z 25 metrů, takže kvůli tomu se dalo těžko namítat a něco. A potom už ten zápas se víceméně dohrával. Domáci mají svoji kvalitu, hrají velmi dobře. My jsme nehráli v optimální složení, ani jsme nehráli optimálně dobře, tak jako bychom v tomhle složení hrát měli. Takže z tohohle pohledu vidím jako vítězství domácí zasloužený. Co vás čeká v následujícím kole? Příští kolo máme doma, teďko hrajeme dvakrát doma, máme tam vložený poslední kolo, předehráváme s Meteorem, takže teď máme doma nový Bičov, jo, a potom ve středu Meteor a končíme v Převýšově. Tak předně si toho cením z důvodu toho, že ta statistika s tím Královým dvorem není pro nás až tak příznivá, není to úplně náš oblíbený soupeř, takže z tohoto pohledu jsem rád, že jsme vyhráli a samozřejmě jsem rád i jakým způsobem jsme vyhráli, protože soupeř nevystřelil jednou mezi tyče a ty hráči v poli, jako musím říct, dneska Mrázovi bráně usnadnili pozici svým dobrým výkonem a v první půli si myslím, že jsme měli jako výst větším rozdílem než 1-0 a tam byla spousta invence od našich kluků a dobře sehraný některé naučené věci a tam už jenom tomu chyběl gól a muselo se to divákům líbit tyhle ty věci. Oproti minulým zápasům musím říct, že přišel ten druhý uklidňující gól poměrně brzy a v té chvíli asi nebylo pochyb o výsledku toho zápasu. A tam jenom v jednu chvíli jsme připustili jakoby dvě breakové situace soupeři a mohli jsme je nechat nadechnout. Tam mě to trošku rozčílilo, ale jinak myslím, že ty hráči zaslouží pochvalu a perfektně pracovali a splnili to, co jsme si řekli, že budeme dělat a pak pahambu. No, tak samozřejmě potřebujeme být víc efektivní v té koncovce, no, dávat víc těch branek, z těch šancí, je potřeba trošičku tam víc klidu. No, tak jakoby samozřejmě děláme na tom, to je taková stará známá věc, že to nejde tak jako rychle, no, naučit. A s tím se hráč jakoby víceméně musí narodit a samozřejmě Petrovi Rybičkovi a těm ostatním klukům samozřejmě chybí ten klid, co má Radim Holu, který v těch šancích byl tisíckrát, že jo, tyhle mladí kluci v nich byli párkrát, takže tam to ještě bude nějaký čas chtít, ale jako celek, jako mančaft musím pochválit jako kompletně. Pane Jeru, to vypadalo v těch Domažlicích, my jsme s vámi nebyli, protože jste tady odevří, tak jako hodnotíte ty Domažlicích? No, tak byl to takový jakoby přímý souboj o to třetí místo, domácí to tak brali, my jsme to taky tak cítili. První poločas vyzněli pro domácí, dali brzký gól a měli ještě šanci, pěknou střelu z dálky. Se dostali do vedení, my jsme tam měli určitý potíže v určitém prostoru, tak jsme to malinko jakoby vystužili, tak se to malinko rozmělnilo, ta převaha domácích.
A druhý poločas se to otočilo, no. Tam jsme byli jakoby my víc, tam na balonu víc nebezpeční a víc aktivní. A měli jsme pohyb a otočili jsme to, vyrovnali jsme Lukášem Kopeckým, pak se štěstím Vojta Řezníček tečovanou střelou to dal na naši stranu 2-1. Už to vypadalo, že ty body držíme a jak pár vteřin před koncem jsme blbě odkopli balón a vrátilo se nám to do vápna a nějak tam hráč šťastně vystřelil nějak k bližší tyči, prostřelil golmana, no. Takže se šlo do penalt a samozřejmě, když inkasujete v posledních vteřinách, tak to rozpoložení týmu samozřejmě nebylo ideální a ty penalty podle toho vypadaly, takže jsme dvě nedali a oni jenom jednu, takže zvítězili. Dokonce Čepelo zbývají tři kola a jak to všechno vidíte, co nás čeká v následující týden a co potom? Tak tři kola jsou jasný, no, tak jedeme na Vltavín teďka, s nima to jsou vždycky takové bitvy, víceméně taktický, dobrý trenér, tak tam je to organizovaný tým. My celkem jsme v klidu, oni asi skoro taky, tak jakoby žádný tlak na nikoho není, no tak člověk by chtěl říct, že by to mohl být klidný zápas, ale to není nikdy, tak jako každý chce vyhrát a takže stejně tak budeme chtít my, oni budou chtít, tak jako uvidíme, co z toho bude, no. Pak máme poslední utkání doma tady s jednama a zakončíme to v Čáslavi a potrhne se to, sečte se to a uvidíme, jak to padne.